Mediální tlak hravě způsobí, že z těch, co zvěrstva stále páchaj, udělají lidi. Úsudek se ztrácí a vrhá šedej stín, až pravda vykrvácí, bude pozdě, už to vím. Carlos mě pustí, asi bych byl vidět. Takže ještě jednou dobrý podvečer. Jsem rád, že karlovarský hokej je zájem v Karlových Varech, což o tom svědčí velká účast vás všech. A jsem rád, že vás karlovarský hokej zajímá. Krátce v minulé sezóně, protože nechceme naše proslovy prodlužovat. Především chceme odpovídat na vaše otázky. Chceme, abyste se tu dozvěděli přímo oči, tak jak to je. Abyste mohli být ti, kteří se dozvídají informace z první ruky. Spoustu věcí se píše v médiích a nejsou tak, jak se tam píšou. A já jsem rád, a to říkám zcela upřímně, že vám můžeme tady na cokoliv odpovědět a že se dozvíte ty věci tak, jak opravdu jsou. To se týká loňské sezóny. Musím začít od mládeže, protože tam je opravdu čím se chlubit. Mládežnický hokej v Karlových Varech roste, stoupá, kvalitní a dneska patří k absolutní špičce České republiky. A musím říct, že jsme na to pyšní, hrdí a jsme rádi, že se nám to daří. Víte moc dobře, že starší dorostenci získali titul mistrů republiky, což je obrovský úspěch. Tato kategorie je velmi prestižní, je těžká a ve finále s Třincem to chlapci zvládli úplně parádně a udělali nám velkou radost. Junioři, Mládežnická hokejová liga, projekt, který stál strašně práce, strašně úsilí. Nechali jsme na tom lidově řečeno ruce. Všichni v managementu, všechny je musím pochválit, protože to byl projekt, který je stejně náročný, jako když byste měli v Karlových Varech 2 extraligová mužstva. Ruská strana požaduje po nás takových požadavků, kterých ani v extralize České republiky se nám ani nezdá. Je to velmi náročný, za jakékoliv pochybení jsou obrovské pokuty a je tam kladen velký nárok na management klubu, aby zvládal tu technickou, profesní a vůbec sportovní záležitost kolem mládežnické hokejové ligy. Výborně dodržoval taktiku a úspěchem byl postup do play-off. Bohužel na nás vyšel Spartak Moskva, který nakonec hrál až v finále celé soutěže a 4-3 prohrál na zápasy s Omskem a byl teda vícemistr mládežnické hokejové ligy. MHL se příští rok rozšiřuje z 33 mužstev na 40. Vstupuje tam Salzburg, pravděpodobně Slovan Bratislava, pravděpodobně další týmy. Tato soutěž nabývá na další prestiži a opravdu se bude řadit špičkovým nejen evropským, ale světovým ligám v juniorské kategorii. A já doufám, že i příští rok v této soutěži uspějeme. Dobře víte, že to je soutěž, která je nesmírně náročná finančně a chtěl bych poděkovat všem těm, kdo se podíleli na tom, aby jsme tuto soutěž finančně zvládli a zabezpečili. Největší poděkování ještě u MHL bych chtěl tady osobně předat Alexi Naumovovi, který bohužel to dneska s náma není, protože jel do Prahy shodou okolností řešit finance na příští rok MHL. Je to náš kolega ruského původu, jehož velkou zásluhou je to, že jsme na tuto soutěž sehnali 19 milionů korun. Zbylý peníze do 25 dal pan Karel Holoubek, takže díky Alexovi jsme tu soutěž mohli hrát a díky Alexovi snad budeme hrát i příští rok a za tomu patří velké poděkování. Děkuji za něj. Co se týká mužstva, my jsme na začátku sezóny udělali maximum pro to, aby mužstvo bylo co nejkvalitnější. Vrátil se Nosek, udrželi jsme horko těžko Kumstáta. 3 měsíce jsme vyjednávali velmi složitě a náročně s Lukášem Pechem
Toto jméno tady ještě asi bude dneska zaznívat častěji. Nakonec jsme se dohodli po dlouhých jednání na nové smlouvě. Podařilo se nám udržet další hráče a přivést posily, který si myslím, že měli tým pozvednout. První problém, výluka v NHL. Karlovy Vary jsou na tom vždycky bity, protože nemáme. Začali jsme vychovávat mládež o 20 let díl než Litvínov, Kladno, Vítkovice, Sparta a tak dále. Takže nemáme hráče v NHL, nemáme ty hráče, kteří se vrátí do mateřského klubu a pomůžou. Kladno byl naprostý extrém, pomáhali hráči v Budějovicích, pomáhali v jiných klubech. My jsme nakonec absolvovali do mužstva jednoho hráče z NHL, což byl McDonald, který se záhy zranil a odehrál jenom několik zápasů. Obránce to byl dobrý, ale nicméně po letošní zkušenosti se všemi 3 Kanaďany, který jsme měli v mužstvu, jsme se rozhodli, že cizinci končí v Karlových Varech. My nebudeme dál angažovat cizince, kromě Slováků, protože vyzkoušeli jsme Finy, vyzkoušeli jsme Rusy, vyzkoušeli jsme Kanaďany. Nefunguje to, ty hráči nemají vztah ke klubu, je to sázka do loterie. Na tyto hráče je třeba mít výborný scouting, který třeba zabezpečoval Milan Tichý v Plzni, kdy měl výborný kontakty do Kanady, jezdil na ty hráče dívat. Je to bývalý hráč NHL, my nikoho takového nemáme a proto nabírání těch cizinců je vždycky loterie, která ne vždy vyšla. A jediný cizinec, který se nám povedl, byl Gavrilec, který po sezóně, kdy se ukázal dobře v Karlových Varech, odešel do Sparty, potom do Pardubic. Takže cizinci nám nepomohli. V soutěži jsme se začali trápit hned od začátku. První čtvrtina byla špatná, nakonec se odvolávali trenéři, přišli noví. Úspěchem bylo, že po výluce, po začátku NHL naše mužstvo začalo vyhrávat a ve finále, když jsme si vzali tabulku, po zahájení NHL jsme skončili v tabulce 4. Ale bylo to už pozdě, zůstali jsme v playoutu. Za poslední 4 sezóny to bylo po 3. Jednou jsme hráli předkolo, 3krát jsme hráli playout. Dobrá zpráva je to, že jsme ani jednou nehráli baráž a ani jednou jsme nesestoupili. Tím se samozřejmě nemůžeme utěšovat. Cílem každého mužstva je postup minimálně do předkola playoff a to jsme nesplnili. Na základě toho proběhly krátce po sezóně jednání s 3 nejvýznamnějšími partnery. Celkem máme 4, ale na Karlovarském kraji jsme nebyli. Byli jsme v první řadě u majitele klubu, který řekl, že v žádném případě dál nechce prodlužovat tuto agonii, že se musí stát radikální řez, že se musí ušetřit obrovské prostředky, protože on každý rok nehodlá dotovat ztrátu, doplácet v řádech milionů klubů věci, které nejsou zabezpečeny finančně. Sokolská uhelná, jednoznačný požadavek, naprostá změna kádru, vyčištění, zlevnění, posílení o mladé hráče. Město Karlovy Vary budeme dál podporovat, ale chceme vidět maximální úspory, chceme vidět daleko větší zapojení mladých hráčů do mužstva, jinak podporovat klub v té míře, které ho podporujeme, nebudeme. Toto byly naše v podstatě východiska do zahájení jednání o nové sezóně. Projednali jsme s trenéry Richardem Žemličkou, už s Karlem Lenkem, samozřejmě u toho byl ještě Jarda Kverka jako odcházející trenér a ještě v té době s panem Látalem jako sportovním manažerem, hráče, kteří musí HC Energii opustit. To znáte, protože jste fanoušci, tak o tom víte, ten takzvaný řez nastal, hráči opustili klub, v tuto chvíli se potýkáme se starostmi ohledně Francisku Vravého a Petra Poula,
kteří jsou pod smlouvami, to znamená, klub je musí platit a zatím nemají angažmá ani jeden. Třetí, kde jsme měli trouble, byl Lukáš Menzátor, který se vyřešil tím, že odešel do Plzně. Změnou výraznou byl post sportovního manažera. V žádném případě, ani tady, ani nikdy bych nechtěl svalovat vinu za neúspěšnou sezónu na pana Látala. Látal je odborník, pracovitý člověk, výborný kluk, kamarád, který dělal všechno možný nemožný, aby jsme sezónu zvládli. A troufnu si i říct, že kdyby nebylo jeho, tak jsme možná pravděpodobně hráli baráž a nejenom playoff. Udělal proto maximum, snažil se shánět posily, snažil se s týmem pracovat, spolupracoval s trenéry, pomáhal tomu, jak se dalo. Nicméně po sezóně bylo jednoznačné rozhodnutí majitele klubu, že sportovní manažer je zodpovědný za sportovní výsledky. Znovu zdůraznuju, že jsem majiteli řekl, že jsme za to zodpovědní všichni, nejenom pan Látal, ale rozhodnutí bylo jasné a dostal jsem za úkol v personální oblasti zajistit nového sportovního manažera. Takže stávající stav už znáte, trenérskou dvojici sportovního manažera a kapitán nám zůstal stejný, takže toho představovat nemusím. Z mužstva odešlo v dnešnímu dni 15 hráčů, přišlo 9 posil a 5 hráčů, 4 hráče, když počítám s Koblasou, který už ale hrál, 5 hráčů přišlo z juniorů. To znamená, tým je dneska kompletní, je kompletně doplněn, máme kompletních 5 pětek, máme 3 brankáře a další posily už nescháníme. Co se týká eventuálního doplnění mužstva, samozřejmě v případě, že v srpnu nebo začátkem září někteří hráči neprokážou výkonnost, bude úkolem sportovního manažera v závislosti na finanční situaci klubu, aby se pokusil tým eventuálně o nějakého kvalitního hráče doplnit. V tuto chvíli ale už žádného dalšího hráče nescháníme. Já osobně jsem se složením týmu spokojen. Tým je vyvážený, je to 5 naprosto vyrovnaných pětek, který můžou 1, 2, 3, 4, 5 hrát. Je tam mládí, je tam dravost. Přišli hráči ve středním věku, ve věku 25 až 27 let. Hráči, kteří chtějí hrát za Karlovy Vary, kteří se na to těší, kteří si váží toho, že můžou ve Varech být. Podle zpráv trenérů a sportovního manažera mám informace, že tým výborně pracuje, vytvořila se perfektní parta, tým šlape s obrovskou chutí do sezóny. 100% se změní herní styl tohohle mužstva, bude vypadat úplně jinak. Moje přání a přání trenérů je, aby byl agresivní, bruslivý, aby fanoušci se měli na každý zápas možnost těšit. Bude se samozřejmě hrát perfektně do defenzívy, máme 3 mladé brankáře, budeme jim muset pomoct. A po dlouhé době vám zcela upřímně říkám, že se na sezonu těším, vidím zápal v těch hráčích, těším se na to, že zabudujeme výborné hráče z juniorky, jako byl třeba Vojta Tomeček, který už možná koncem sezóny měl začít za Ačko hrát, ale zase jsme potřebovali pomoc mladěžce, takže dostane šanci teď. Díky opatření Českého svazu ledního hokeje, který maximálně podporujeme, že musí hrát 5 nebo 4 mladí hráči. My s tím nemáme vůbec žádný problém, protože se vracím oklikou mládeži. My hráče vychováváme a budeme vychovávat. Všem bych doporučil na webu článek pana Ližoka, což je sportovní šéf trenér mládeže a hlavní metodik klubu. Ten článek je velmi obsáhlý, ale je dobré si přečíst i fanoušci, i například zastupitelé města a kraje, aby viděli, za co ty dotace utrácíme a kolik práce, kolik lidí pracuje na tom, aby mládež v Karlových Varech měla úroveň a měla úroveň čím dál tím větší. Ten článek vyšel, myslím si, že dneska. Takže to je k budoucnosti mužstva. Jak říká Láďa Trubáč, prezident klubu, mám vzkázat, horší to nebude, může to být jenom lepší.
a my tomu věříme. Takže tím bych zatím skončil, já myslím, že dotazů bude dost. Jirko, pojď ke mně, ty si může Jirka Holí. Dobrý večer, nebo dobrý podvečer. S čím sem přicházím? Jsme se domlouvali, že toto mužstvo... Jo, že toto mužstvo zkusíme trošku očesat, protože ta doba je taková, aby jsme ušetřili finančně, protože tady se jedná o to, aby vůbec klub přežil. Dále jsme se domluvili, že semka vememe typologicky vhodný typy hráče, aby jsme byli schopni produkovat bruslivý, důrazný hokej. Uvědomuji si, že nebude jednoduchý nahradit tady ty hráče, kteří odešli. S nima odešlo spoustu bodů. Ale prostě ta situace nastala taková, že se to takhle vyvinulo a věřím, že se nám povede s trenérama postavit mužstvo, kde bude mít každý hráč své místo, kde budou ty jeho vlohy a talent se dál rozvíjet a že vám divákům budeme dělat radost a z každého utkání, i když ho to třeba prohrajeme doma, což samozřejmě taky budete odcházet s tím, že řeknete ti kluci, včetně toho rezačního týmu, pro to udělali maximum. Hezký podvečer. Letní přípravu jsme začali 29. dubna. Začali jsme přibližně počtu 24 lidí. Postupem přicházely nové posily, které se zapracovaly do této letní přípravy. Sportovali jsme, nebo letní přípravu probíhala na přilehlých sportovištích územního stadionu, to znamená fotbalové hřiště, přilehlé kopce, posilovna a tak dále. Vrcholem letní přípravy je soustředění v Železné Rudě, kde jsme odjeli v neděli. Tato příprava v Železné Rudě probíhá až do pátku. Já jsem samozřejmě musel díky dnešní tiskovce odjet do Varu a byl přítomen na této akci. Mužstvo tam je do zítřka. Už od začátku letní přípravy jsme naprosto spokojení s přístupem hráčů. Nové posily se parádně zapracovaly do týmu, jdou příkladem mladým hráčům a vzniká ta parta, která je potřeba k vyjetí dobré sezóny. Jinak, znovu opakuju, sezóna bude velice těžká, je strašně brzo mluvit k ledu, protože máme ještě asi 2,5 měsíce do začátku extraligy, takže je zatím těžké mluvit o dalších věcech ohledně této situace, ale jsme naprosto spokojeni s probíhající suchou přípravou, která, opakuju, probíhá od 29. dubna do konce června. Samozřejmě zodpovím potom na další otázky, kdo bude chtít. Tak dobrý večer. No, řekl bych, že letošní příprava patří mezi ty hodně těžké, protože je tam spousta malých kluků a my ti starší musíme stíhat, bohužel, takže je to náročné, ale ta dřina se ukáže na ledě, takže jsme spokojení s tím, jak to probíhá. Třeba na Šumavě teďka sice bylo počasí špatné 2 dny asi, ale dřelo se tam prostě nikdo nic nevypustil a jezdili jsme na kole, když pršelo, takže myslím, že ta morálka mužstva tady v tom trénování je dobrá, že se to povedí v té sezóně, že budeme silní a můžeme hrát ten rychlej energický hokej, dohrávat souboje, bruslit a já doufám, že to ničemu povede, když se tak dřeme. Ale je jako ještě předčasné mluvit fakt o ledě, jak říkal trenér, takže uvidíme, jak to bude dál. Takže dobrý večer za mě. Já bych v první řadě chtěl poděkovat vedení klubu za to, jak zajistilo tuhle sezónu pro ten náš tým v první sezóně MHL, protože jak tady o tom hovořil pan Vaněk, tak ta sezóna byla nesmírně náročná. Nikdo z nás nevěděl, do čeho v podstatě vstupuje. Viděli jsme, jak na to hráči zareagují, jak obstojíme v té těžké konkurenci ruských týmů a jsme všichni moc rádi za to, jakým způsobem jsme to zvládli a
a hlavně hráči, jakým způsobem obstáli v této těžké konkurenci. A samozřejmě si uvědomujeme, že tato druhá sezóna pro nás bude mnohem těžší než ta první, protože, jak se říká, ta nováčkovská daň, kterou jsme si naštěstí moc nevybrali, tak ta už nám teď nebude dopřána a už budeme bránit za regulérního člena a vždycky obhájit ten výsledek je mnohem těžší, než do té sezóny vstoupit jako nováči. My tvoříme nový tým juniorský, jak tady říkal již pan Holík, tak nám odešlo zhruba asi 10 hráčů, nejstarších a nejzkušenějších hráčů. Jsme rádi za to, že se někteří hráči posunuli do A týmu a doufáme, že se tam prosadí podobným způsobem, jako se prosazovali v juniorských kategoriích, ale samozřejmě na nás teď je, aby jsme vytvořili nový konkurenceschopný tým a aby jsme obstáli i v té druhé sezóně a doufám, že spousta z vás si najde cestu i na juniorský hokej, jako tomu bylo v této sezóně. Plechovce. Já vím, že to je těžký, protože plechovka měla svá specifika. Nicméně spoustu diváků tam chodilo na stání a chodilo tam za 60 korun. Tenkrát stál lístek 60 korun na stání a pernamentka tuším 1200 korun. Jsme o 4 roky dál, zvýšilo se DPH, tenkrát bylo 5%. My máme daleko vyšší náklady na vůbec tisk těch vstupenek a online a další systémy a turnikety a tak dále. Takže v podstatě jsme dneska na ceně plechovky, to znamená 70 korun, je o 10 korun víc, ale za samozřejmě daleko větší luxus. A naše představa je, že ti lidé, kteří říkají, že hokej je příliš drahý, že na něj nemůžou chodit, že nemůžou koupit svýmu juniorovi nebo nějakému 15, 14, 13, 12 dítěti drahou pernamentku, tak jim nabízíme možnost, aby mu k narozeninám, k Vánocům nebo k nějakému vysvědčení koupili pernamentku za 1500 korun, potažmo ti, to jí měli loni, tak za 1300 korun, aby měli možnost na hokej chodit. Je to takzvaný lidový vstupný pro všechny. Kdo tvrdí, že nemá 70 korun na hokej, tak už ho hokej buď nezajímá, nebo ho opravdu nemá rád a nechce se na něj chodit koukat. Tyto 4 sektory jsou pro cca 1800 diváků, 800 diváků až 1000. Je to taková čtvrtina arény, no, ze 6 000, takže nějak 1800. My si přejeme, aby se to naplnilo. Díky tomu vstupnému, protože potřebujeme pro hráče vytvořit bouřlivou atmosféru. Jsme jedno z nejtižších a nejméně skandujících publiků nebo obecenstev, bych to řekl česky, v republice. Musíme s tím něco udělat. První věc jsou samozřejmě výkony a mužstva, o tom není debat, ale druhé věci potřebujeme samozřejmě, v druhé řadě potřebujeme pomoci od fanoušků. Je třeba všechny upozornit, že ti, kdo si do těchto sektorů kupují pernamentky, pravděpodobně budou muset stát, aby dobře viděli. Proto je ten lístek tak levný, protože fanklub, který bude shromážděn v sektoru 105, to znamená v tom sektoru vedle, kde zajíždí rolba, je ten plný sektor, to je 105, a 106 je ten sektor, kde zajíždí rolba. A budou samozřejmě stát, budou tam i bubny a tak dále, tak ty diváci, kteří budou v těch sektorech nad nima, špatně uvidí třeba na bránku nebo do rohu, budou si muset při tom hokeji stoupnout. Kdo byl s náma v Davosu na Spengler Cupu, byl tam Boďa, byli tam někteří kolegové tady z fanklubu, tak viděli, že vlastně v Davosu to měli úplně stejně, že ten půlkruh za tou brankou hostí byl vyplněn stojícími fanoušky, ten zbytek té arény seděl. Tam by měl být ten hlavní kotel, tam by měla být ta hlavní vřava a tam by mělo být to, co požene hráče k dobrým výkonům. Doufám, že se k tomu přidá co nejvíc lidí, protože to byl hlavní smysl to uskutečnit. My tam řešíme ještě 2 problémy. První je, že neuvidí diváci, kteří jsou na vozíku, to znamená invalidé. My je budeme muset přesunout do jiného sektoru nebo nahoru do VIP, do té lože,
aby dobře viděli, protože samozřejmě za vámi, kdo tam budete stát v tom sektoru 104, 105, neuvidí. A druhý drabel je, že samozřejmě Arena chce vyřešit, aby na ten vstup do té volby se nelilo pivo, nepadaly papírky, neházel se tam binec, takže to tam budeme muset vyřešit nějakým přikrytím, nějakou sítí a samozřejmě požádat vás všechny, kdo v těchto sektorech budete fandit, abyste tam samozřejmě nelili pivo a podobné věci, protože v tu ránu my bychom měli s Arenou velký problémy. Už takhle je to těžký prosadit, už takhle ředitel Areny s tím nesouhlasil, aby jsme ty sektory přesunuli. Je to tam trošku z naší strany násilím. My jsme si to vydupali, chtěli jsme to, protože jsme se s fanklubem domluvili a chceme, abyste s náma spolupracovali, aby jsme tam nemuseli během sezóny řešit konflikty, neboť v tom kotlíku, jak vyjízdí ta rouba, jsou vlastně ledaři a 4 chlapci, kteří zametají led, takže ty opravdu ani ty ledaři, ani ty děti nemůžou za to, když budeme hrát špatně, tak na ně to pivo nelejte, prosím vás. Takže to je těm 4 sektorům. Na druhé straně jsme sjednotili tu cenu, je to cena slušná, 100 korun za lístek a nechali jsme ceny na straně za střídačkou, která je v podstatě beznadějně vyprodána na pernamentky a za Trestnou, kde movitější fanoušci, kteří chtějí mít klid, kteří chtějí mít pohodlí a dívat se na hokej v klidu, si můžou samozřejmě za nejdražší lístky tohle dopřát. To je záměr, proč jsme vymysleli rozdělení arény. Škoda, že to tady není, protože byste se líp orientovali. My samozřejmě mluvíme sektor ten, ale spoustu z vás možná ani neví, o čem mluvíme, ale jsou to zkrátka ty 4 sektory za brankou hostů, kam hrajeme 2krát. Tak, ještě než to Michal najde, tak těšíš na to, že budeš mít nové spoluhráče. Tak, to nevím ani s kým budu hrát zatím, takže nevím, jak bych na to odpověděl, ale tak s každým se dá nějak sehrát nebo mluvit a já vím, že odešla velká kvalita, ale prostě nic se nedá dělat a ti další kluci to musí přezít po nich, takže já doufám, že vytvoříme nějakou danou 5 a půjde to dál. Trenér má už představu, s kým by třeba s Martin mohl hrát? Víme jediný, že začíná v 5. půlce. Tady 3, takže paní Lucie Řeháková se ptá. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, jestli si pernamentku mohou koupit během léta a jestli si ji mohou koupit do jakéhokoliv místa, které je volné. Ano, paní Řeháková, pernamentky pro fanoušky, kteří měli už z loňské sezony, tak tam ta přednostní právo končí 30. června, tuším. 28. v pátek. 28. června v pátek a pak 1. srpna. Myslím, do poslední červencové... Od 22. července. Ne, od 29. července. Od 29. července začíná volný prodej, to znamená, můžete si bez problému koupit pernamentku na jakékoliv místo, které bude dle seatingu arény volné. Raz, dva, jo. Aleš Kučera. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, zdali se nejedná s Tomášem Rolínkem. Díky za odpověď. S Tomášem nejednáme. Jak jsem předeslal na začátku, máme kádr uzavřen. Vladimír Opálka. Dobrý den, chtěl se zeptat na 2 věci. Níže uvedených odpovědích na otázky jste uváděl, že rozhodně nejste v prodlení s platbami hráčských odměn za dobu 3 až 4 měsíců. Mohu se tedy zeptat, jak je možné, že vám vypověděl Lukáš Pek smlouvu, což posvětila i arbitráž. Takže to se týká Lukáše, takže to a tam ty další otázky taky. Takže k Lukáši Pechovi, což vás všechny zajímá. Samozřejmě, že nás ta situace velice mrzí. Že nastala a že se vůbec stala. Musím na začátku říct, že je to poprvé v historii karlovarského hokeje v profesionálních soutěžích, že nám nějaký hráč vypověděl smlouvu a prostřednictvím
arbitráže nebo smírčí komise ta smlouva byla ukončena. Za celých 22 nebo 23 let, jak to dlouho dělám, jsme vždycky měli finanční problémy, vždycky jsme měli finanční starosti a povětšinou jsme hráčům dlužili. Je to kolorit českého sportu, je to problém českého sportu a jsou velké starosti s financováním profesionálního sportu v této zemi. Nikdy nám ale žádný hráč smlouvu nevypověděl, neobrátil se na smírčí komisi, vždy jsme se s tím hráčem nějak domluvili, ať už na splátkovém kalendáři, nebo na nějakých dohodách, že třeba počká, nebo se mu zaplatila nějaká záloha, aby peníze měl. Lukáš odjel na reprezentaci, byl tam skoro měsíc, to znamená, my jsme ho neměli ani v tréninku, ani u nás v Varech. A během tohoto působení nám přišla výzva od jeho agenta, aby jsme uhradili dluh vůči jeho výplatám. Měli jsme na to 30 dní. Já považuji za nepříliš loajální ke klubu od Lukáše, že to podal v době měsíce dubna, kdy všechny kluby v tomto státě mají obrovské problémy s financováním. Je po sezóně, nejsou sponzoři, klub vykrvácel, aby se zachránil v playoutu, nebo v playoffu, nebo v jakékoliv jiné soutěži. Není odkud vzít, není z čeho vzít a není z čeho platit. Nemáme ani možnost si vzít úvěr, protože sportovní kluby, chodíte do banky, nikdo vám na sportovní klub nepůjčí ani korunu. Nemáme možnost si vzít 1 000 000 korun úvěr, aby jsme jim řekli, že zaplatíme hráči výplatu. Ze všech bank by nás vyhodili. S celou situací byli velmi dobře seznámeni jak majitel klubu, tak generální sponzor. Oba dva tyto subjekty nám sdělili, že hráče, který na nás posílá výpovědi, žaluje nás u svazu, v týmu nechtějí, že o takového hráče nemají zájem a že nebudou žádným způsobem participovat na tom, aby nám s tím pomáhali. Doslova nám řekli, poraďte si, jak umíte. Takže nám nezbylo nic jiného, než intenzivně se snažit ty prostředky sehnat. Udělali jsme proto maximum. Není jednoduchý sehnat tak velký obnos v době, kdy máte všechny prostředky vyčerpané, mnohdy až přečerpané. A zaplatili jsme Lukášovi Pichovi o 1 den díl, než končila výpověď. A to ještě jenom polovinu té částky. První půlku dostal v termínu, bohužel ten partner, který nám s tím pomohl, nám slíbil celou částku, nakonec došla jenom půlka a ta druhá půlka přišla až druhý den. Moc se mi za to omlouval, bylo mu to líto, protože mi to slíbil, bohužel ty prostředky neměl pokupě celé a tím pádem Lukáš dostal půlku a druhou půlku dostal o 24 hodin déle, než vypověděl těch 30 dnů. Na základě toho byla smlouva vypovězena. My jsme samozřejmě argumentovali dalšími věcmi, které jsou velmi složitý právně. Tenhle ten fakt je ten nejzákladnější. Myslím si, i náš právník si myslí, pokud bychom situaci hnali dál, to znamená k obchodnímu soudu, že bychom měli šanci ten spor vyhrát, protože tam došlo i ze strany jeho agenta k několika pochybení. Nicméně, majitel klubu rozhodl jednoznačně. K žádnému soudu se nepůjde, Lukáš Pech, ať si jde kam chce, mě nezajímá, vyříďte se s ním, ukončete to s ním a pro mě skončil. Je pro něj obrovské zklamání, jak se k nám Lukáš zachoval. Nechci tu mluvit o Lukášovi a říkat, co bylo, protože je to nefér. On by musel sedět tady a musel by mi protiargumentovat. Takhle to je ode mě nefér. To znamená, já něco řeknu, bude to vyznívat jako jakási pomluva a Lukáš s tím nebude souhlasit. Já řeknu jenom pár vět. Stejně tak, jako letos Lukáš Pech mohl vypovědět loni smlouvu Petr Kumstát. Bez jakýchkoliv problémů mohl dostat v HC Lev
700 000 korun měsíční plat. 700 000 korun měsíčně. Petr Kunstát v žádném případě v Karlových Varech nepobíral tyto peníze, to vám je snad naprosto jasný. Ale on řekl, že to neudělá. Že za 10 let se nechce s tímto klubem rozejít ve zlém, že tu má ještě rok smlouvu, že ji dokončí, že chce pomoct Varům a až mu skončí smlouva, že se chce v klidu rozejít a půjde za lepším angažmá. Tu smlouvu v tom Lvu Praha samozřejmě nedostal, přišel o ní a šel do Sparty, kde si myslím, že dostal možná o 20% víc, než měl ve Varech. To samé mohl letos udělat Martin Zaťovič, mohl to udělat Michal Gulaši. Všem jsme dlužili peníze, kdy vydal výpověď, tak by mu ji asi uznali, to samý Gulaši a tak dále. Neudělali to, přišli, domluvili se a řekli, ne, my tady chceme hrát, my nechceme dělat zlé, jenom máme takové starosti, dejte nám prosím vás nějaký zálohy a tak dále. Nějak jsme se dohodli. Takže to je jenom určitému charakteru těch hráčů. Samozřejmě, Lukáš Pech dostal obrovský lukrativní nabídku, jednak z Ruska, jednak ze Sparty, asi ze Lva, asi možná z Brna, já teď nevím. A já se mu nedivím. Ty peníze jsou neskutečný, zabezpečují jeho rodinu na dlouhý léta dopředu a v tomto směru ho chápu. Nicméně celá záležitost byla řešit naprosto elegantně. Mohl přijít, požádat o uvolnění, my jsme mohli s tím eventuálním zájemcem vstoupit do jednání, mohli jsme se domluvit na odstupném a Lukáš mohl s velkou bravurou z klubu odejít, aby jsme ho pustili, protože jsme nebyli schopni samozřejmě těm nabídkám konkurovat. I v té souvislosti, jak jsem vám to říkal, že musíme šetřit. Lukáš Pech před rokem, mluvil jsem tady o tom, já jsem strávil s Petíkem Řezníčkem a s Lukášem Pechem 3 měsíce života, než se narodila nová 5letá smlouva, která mu zajišťovala 100% navýšení jeho základního platu, desítky bonusů, vylepšení a já nevím co. A na těch 5 let pro něj znamenala neskutečný příjem. Měl jsem s tím obrovské problémy. Karel Holoubek s tím nesouhlasil. Sokolská uhelná tomu taky nebyla nakloněná. Říkali, že to je moc peněz, že to je moc dlouhá smlouva. Já jsem je všechny přesvědčil o tom, že Lukáše potřebujeme, že je to třeba udělat. A nakonec jsem se domluvil, tenkrát, proč mluvím o Petíkovi Řezníčkovi, protože on dělal agenta a Lukáše Pecha zastupoval. Nakonec jsme se dohodli, Lukáš podepsal 5letou smlouvu. Odehrál parádní sezónu, samozřejmě šel do reprezentace, tam mu pravděpodobně řekli, ať není blbej, že ve Varech nemá perspektivu, ať jde do jiného klubu. A musím říct, že Lukáš Pech neskrytě 2-3 měsíce zpětně už říkal, že ve Varech hrát nechce, že tu být nebude, že tu nebude a že chce jít jinam, protože má parádní nabídky. Na rovinu musím přiznat, že když jsme spolu seděli a já jsem mu říkal, ať to stáhne, že se nějak domluvíme, tak on řekl, že mu nejde o peníze, že chce hrát lepší hokej, že do Varech se hraje pořád play-out a že on chce hrát v manšaftu, kde se hraje play-off, že se chce dostat stabilně do reprezentace, že z Varu tam cesta nevede, protože hrajeme pořád play-out a na play-out nikdo nechodí, že chce do týmu, který bude hrát o titul, nebo že chce do KHL, kde chce něco dokázat a dostat se do reprezentace. Myslím, že Lukášovi je 29 let, jestli se nemýlím, a řekl mi, že má poslední šanci něco dokázat a že ve Varech to určitě nebude. Nelíbilo se mu, že jsme neudrželi Petra Kunstáta, nelíbilo se mu, že odešel Nosek, nelíbilo se mu, že jsme neudrželi Gřegořka a řekl mi, že bez těchto hráčů si nedovede Vary představit, že bez těchto hráčů 100% sestoupíme a že asi odejde i Lukáš Menzátor a že on zkrátka si nedovede představit, jak to tady budeme bez těchto hráčů hrát a že tu nechce být jedinej, který tady bude na něm položený a že mu s tím nikdo nepomůže. Takže se rozhodl odejít a že i
případě, on mi řekl, když mi to doplatíte, tak samozřejmě to budu muset zůstat, ale na rovinu vám říkám, že tady hrát nechci. A udělám všechno pro to, abych mohl jít jinam. Na základě toho jsme se se sportovním manažerem samozřejmě poradili a domluvili jsme se na tom, že uděláme všechno pro to, aby jsme peníze zajistili, hráči zaplatili a měli lepší vyjednávací pozici s potenciálním zájemcem na prodej Lukáše Pecha. Ale o tom, že Lukáš Pech odejde, už bylo rozhodnuto zhruba před měsícem. Mluvil jsem o majiteli, mluvil jsem o generálním sponzorovi, kteří nám jasně řekli, že hráči, který tu nechce být, že ho tu nechtějí. Takže to je tomuhle a potom jsem tam se dočetl, že jsme přišli o peníze a tak dále. Přišli jsme o nic. Pokud Lukáš Pech půjde v extralize nebo půjde do Lva Praha, dostane za něj tzv. Tabulkové hodnoty, které činí cca 2 miliony korun a tyto 2 miliony nám bude muset každý, kdo si Lukáše Pecha veme, zaplatit. Pokud by odešel do KHL, nedostaneme ani korunu, to je pravda, protože hráči bez smlouvy odchází do zahraničí bezplatně. Dle mých informací do Ruska to nevypadá, spíš to bude v české extralize. Já tě jenom doplním, že ale práva na hráče zůstávají, i když odchází do zahraničí a vrací se do extraligy, respektive do českého klubu, tak potom zase nastupují ty tabulkové hodnoty, o kterých pan Vaník mluvil. Ten hráč, když se vrací ze zahraničí, se vždycky musí vrátit do mateřského klubu, z kterého do zahraničí odešel. Takže to je k té kauze takřka všechno. Myslím si, že moje odpověď byla, nebráním se jakýmkoliv dotazům. Znovu chci říct, že nás to mrzí. Byl to náš nejlepší hráč, spoustu kanadských bodů. Na druhou stranu se zase ušetřili nějaké prostředky a pořídili se za jeho výplatu se pořídili 3 kvalitní hráči, takže v tom špatném je aspoň kousek něco dobrého. Dál nechci tu věc řešit, protože tu Lukáš není a jak jsem řekl, bylo by to nefér, ale jsem připraven odpovědět na jakýkoliv dotazy na toto téma. Pojďme Pecha a pak se můžeme dostat k dalším dotazům. Ahoj Míro, zdravím vás a já jsem se chtěl zeptat, teď jsme narazili na to, že tady Lukáš Pech není. Oslovil někdo Lukáše Pecha, aby byl přítomný tady té konfrontaci z očí do očí? Nepovažovaný za nutný. Konfrontaci, jaký konfrontaci? Co bychom se jako dozvěděli? Lukáš vypověděl smlouvu, není hráčem klubu, nechce tu hrát, odchází. Nějakým způsobem se vyjádřil na internetu, je to jeho právo, já s jeho vyjádřením vůbec nesouhlasím. Tenhle klub ho vychoval, vzorně ho platil leta letoucí, dal mu vydělat peníze, o kterých se mu ani nezdálo. Hodně jsme mu pomohli, když ho vyhodila Kadaň a nechtěla ho. Já jsem tam jezdil buchlat Čepici, prosit Kadaň, aby ho vzali zpátky, nechali ho hrát první ligu. Zdeněk Vedena ho dal do 4. liny, že je malé, že na to nemá. Já jsem Zdenka Veneru přemlouval, aby ho nechal hrát a tak dále. Takže já jako pozvat jsem Lukáše Pecha, já si myslím, že by ani pozvání možná nepřiznal, nepřijal, nechci mluvit o něj. Není tu, možná jsme ho mohli pozvat, ale neudělali jsme to. Já jsem se chtěla zeptat, nevím přesně, který je to číslo sektoru, jestli 104, 105 za bránou, jak jste mluvili o tom, že vlastně se rozšíří fanklub a tam budou stát diváci. Tam nahoře sedí vozíčkáři. Jak to teda bude, protože ty vozíčkáři tam teda pak neuvidí přes ty stojící fanoušky, tak se jenom ptám, jak to teda bude tohleto vyřešení. Jo, to úplně. Já jsem o tom trošku mluvil v tom povídání, tady možná, že jste tu nebyla, nebo jste to přeslechla. Vozíčkáři dostanou nová místa, pravděpodobně jim to razantně vylepšíme, protože se dostanou nahoru do VIP a budou v tom sektoru, kde dneska měli VIP Skybox zastupitelé kraje a zastupitelé města. A do tohoto Skyboxu převedeme vozíčkáře, tak aby dobře viděli, měli možnost jít na toaletu a mě neposloucháte, si tam povídám.
Poslouchám, že budou mít lepší podmínky teďko, protože budou ve Skyboxu. Poslouchám. Jo, dobře. Takže postaráme se o to, aby vozíčkáři byli samozřejmě se tak spokojení, uděláme tam i nějakou plošinu, aby dobře viděli, mají tam toaletu, dokonce budou mít možnost občerstvení. Takže my jim tu pozici vylepšíme, tam samozřejmě za tím fanklubem to bylo pro ně špatný a ještě by tam do nich strkali a tak dále. Takže určitě se o vozíčkáře postaráme. To je jedna z podmínek KV Areny vedení, že se postaráme o vozíčkáře a to jsme samozřejmě slíbili a to zajistíme. Chtěla jsem se zeptat o jednání ohledně Lukáše Pecha. Samozřejmě jsem si četla jeho názor na internetu a říká tam úplně nic jiného než vy. Říká, že jste s ním celý měsíc nejednal, nebyl jediný telefon a zájem z energie. Tak bych si chtěla zeptat, co mi na to řeknete vy? To je těžký právě přes té konfrontace, ale samozřejmě není vůbec pravda. Prosím vás, to není vůbec pravda. Lukáš Pech byl u mě, byl u pana Dočekala, byl u Líši Žemličky. Já jsem mu telefonoval, s jeho agentem jsem mluvil 10krát. Seděl u mě a řekl mi ty slova, které jsem vám tady řekl. Já ve Varech hrát nechci, tady se hraje pořád play-out. My jsme tady 3-4, kteří to tady pořád musíme tahat sami. Vy jste je neudrželi, mluvím o Noskovi, Konstátovi a já chci odejít taky. Proto jsem dal výpověď a i přesto, když mi to zaplatíte, tak já udělám všechno pro to, aby Varech nebyl. Můžu ještě něco? Jistě. Přijde mi jako naprosto nelogický, protože vás počerňoval, když vlastně už je pryč. Proč by lhal na tom? Nebo čemu máme věřit? Jako to, co nám tady říkáte vy, já se Lukáše nezastávám, ani jeho charakteru, ničeho. Ale přijde mi těsně nefér, jak tady o něm mluvíte, jak prostě ho očerňujete, on se bránit nemůže. No, bohužel. Přesně to, jak s těma hráčima jednáte a proto to vypadá, jak to vypadá. To je teda názor můj. A jako... Lejte se, já nejsem vedení klubu o toho, abych se s hráčema moc mazlil. Oni za to berou hodně dobrý peníze. To si právě neberou, kdyby je brali, tak není to ten problém. No. No, oni je berou. Že mají 2 měsíce zpoždění, neznamená, že neberou peníze. To za první. A já nevím, řekněte mi ten dotaz ještě jednou. No, ten dotaz byl jasný, ten byl kolik těm peněz. Říkal jsem, že kdyby ty peníze brali, že by tenhle problém nebyl, což je asi pravda. Na druhou stranu už ničemu jinému tohle asi nevyřešíme, protože vy říkáte něco jiného, pravda bude taky někde jinde. Ale jak to chcete vyřešit do budoucí sezóny vůbec s penězma, když teď jste nebyli schopni zaplatit hráči 2 výplaty, aby to takhle nedopadlo, aby neodešel tak, jak odešel. To, že odešel, je jiná věc. Ale jde o to, jakým způsobem, kam jste to nechali dojít. Komu všemu ještě dlužíte a jestli vůbec další sezóna začne. Vypadá to tak, že ne, že jo, protože nejste schopni dostat svým závazku finančně. No, tak já vám na to odpovím. Za poslední 3 roky tento klub... Ne, poslední 3 roky, stačí tenhle sezóna. Ne, začnu. Poslední 3 roky tento klub přežil asi 6krát klinickou smrt. Posloucháte mě, já vám odpovídám. Já vás poslouchám. Klinickou smrt. My jsme 6krát ten klub zachraňovali od konce, protože nebyly peníze. Pan Holoubek to chtěl položit, pak jsme se dohodovali s městem, pak nám Sokolovská uhelná dala půlku a tak dále a tak dále. Tady jde o čisté přežití tohoto klubu v nejvyšší soutěži. Proto jsou ty problémy. Tento region je nejchudší z České republiky. V tomto regionu je pouze jedna jediná firma, která je schopná financovat hokej. V tomto regionu jsou chudí obyvatelé, kteří nemají na to, aby zaplatili jako v Brně 42 milionů korun, posloucháte mě dobře, 42 milionů korun vybere Brno na vstupné. Karlovy Vary vyberou 8 milionů. Takže jenom na začátku s tím Brnem jsme mínus 34 milionů. Já bych tohle přerušila, protože to zase směřuje někam úplně jinam. To nesměřuje jinam. Ještě další dotaz na ty peníze. Jak dopadlo jednání se Sokolovskou uhelnou? Jako ty nejnámý sponzorem. Naštěstí ne. Sokolovská uhelná podepsala 1. června smlouvu a bude generálním sponzorem pro příští sezónu. Ale zajímá mě výše toho sponzoringu. To je tajný, to nemůžu říct.
Dobře, vy jste říkal, že nedostaneme téměř nic, potom polovinou, aspoň v tomhle směru se vyjádřil. Já jsem neříkal téměř nic, já jsem řekl, že Sokolovská uhelná nám už 3 roky dává 50% toho, co nám dávala, když jsme hráli v Plechovce a pod jednu sezónu v aréně. To je jasný. A teď ještě teda úplně někam jinam. Jak chcete motivovat hráče, aby hráli perfektně skvěle, dali do toho úplně všechno, když za to ty peníze nedostanou. Jsou to samozřejmě profesionálové a většina z nich to hraje pro peníze, že jo? Samozřejmě, že ten hokej milujou, ale ty prachy jsou důležitý jako zázemí a to tady absolutně nemají. No, se děláme v rámci svých možností maximum a bohužel tenhle region, jak jsem vám už jednou řekl, je otázka, jestli si může extraligu domluvit. My jsme v situaci takový, že v jiných městech jsou 2 fotbaly, 2 hokeje a ve Varech my jsme schopni utáhnout ve Varech jeden hokejový klub v celém regionu. Možná, že to uděláme tak, že o 200% zdražíme vstupný, aby jsme to utáhli. Třeba, já nevím. Dneska sehnat peníze na sport je velmi těžký. Já se teda ještě zeptám, chtěla jsem končit, ale tak mi teda řekněte, už ta sezóna vůbec začne. Nebo jakým způsobem bude teda poslední sezóna, na kterou se máme připravit, protože buď spadne, anebo to neutáhnete finančně, já se těch kluků nechci nějak dotknout. Já doufám, že budu hrát dobrý hokej. Ale to, co tady předvádíte dneska, já si směřuji k tomu, že bude konec. Tak to řekněte na rovinu. A je to. Tohle je pořád točí se dokola, pořád se vymlouvat. Já chápu, že jsme chudej, samozřejmě chodím do práce, kolik si vydělám, kolik vedou firmy. Ale to je prostě pořád do kolečka a není z toho žádný východisko. Ono je také otázka, že samozřejmě 2/3 týmu se měnil, ale vy jste tam zůstal, že jo? Já jsem do toho nechtěla. Aby jsme extraligu v Karlových Varech udrželi, proto jsme vyměnili ty 2/3 týmu, protože musíme ušetřit 12 milionů korun. 12 milionů korun musíme ušetřit, aby extraliga v Karlových Varech mohla zůstat. Děláme proto všechno možné a nemožné, aby jsme ji tady udrželi. A můžu vám říct, že to není vůbec jednoduché. A garantuju vám, osobně, a říkám to tady před všema, pokud zítra přijde pan Holoubek, že mě vyměňuje, tak okamžitě skončím. Akorát pan Holoubek si trápí hlavu s tím, kdo to bude dělat dál. A jak to bude dělat dál? Ono sehnat 80 milionů korun není jednoduché. Pojďme. Takže extraliga v Karlových Varech nekončí, musíme hodně šetřit, proto jsme udělali ty změny, které jsme udělali a budeme bojovat. Já jsem hráčům v kabině, když jsem za nima byl, v období dubna, kdy neměli peníze nikdo, jasně řekl, že mám 2 možnosti. Zabalit to a jít domů, a ten hokej tady skončí, anebo budeme všichni, kdo tam sedíme v managementu, bojovat, aby jsme ho tady udrželi. A upozorňuji, že dřeme jako voli, aby se nám to povedlo. A musím říct, že na všech schůzkách se všema sponzorama, a že jsme jich v tuhle chvíli za 2 měsíce už obešli 65, nám bylo všem řečeno, že ten krok, který jsme udělali, je naprosto správný, že ho očekávali a že i díky tomu nám podporu zachovají. Takže u sponzorů to má ohlas a nechají nám peníze na další sezónu. Nicméně nevím, jak se nám povede dát dohromady 75 až 80 milionů. Já na to dneska opravdu nevidím a bude to velký oříšek. Si můžou dotazy? Máte další někdo z úplně z jiného soudu, já bych už přeskočil na mládež. Dobrý večer, já bych ještě zeptat Martina Taťoviče a trenéra, jak tu kauzi vidí oni z jeho pohledu na Lukáše Pecha. Měli bychom tady, myslím si, trošku odlehčit, protože situace je taková, ta situace se nezmění. Samozřejmě Lukáš Pech, vynikající hráč, já jsem teda ve Varech pouze od listopadu, o něm musím říct naprosto fantastický hráč, který táhl jak první 5, tak celý tým.
Samozřejmě ta situace, co nastala, není to jednoduchý. Já si myslím, že z mého pohledu ten Lukáš to mohl řešit trošku jinak, protože myslím si, že mu Vary dali šanci hrát extraligu. Stal se z ní vynikající extraligový hráč, který se dostal až do národního týmu. Podepsal před loňskou sezónou smlouvu, mám takový pocit, na 5 let. Na 5 let. Pro mě to mohl řešit tak, že ještě Karlovi Varu tuto sezónu pomůže a domluví se s klubem na příští rok změnit vlastně ten tým a samozřejmě, jak mluvil o tom, že chce hrát o nejvyšší příčky, že chce hrát stabilní národním týmu, tak to mohl dělat až po roce a mohl těm Karlovým Varům ještě ten rok aspoň pomoci. A to je pouze můj osobní názor. Samozřejmě myslím si, že hodně lidí z vás to nezdílí, protože Lukáše Pecha berete jako vynikajícího hráče, který tady vůbec plno práce, ale bohužel dneska už se ta situace nezmění, situace je taková. A na další věc, nedělil se panu majiteli v případě, když Lukáš tady nechce hrát, tak dost nemá smysl tady držet. Takže to asi tak všechno. Tak já nevím, co bych tomu dodal asi, ale to je rozhodnutí Lukáše Pecha, že odejde, tak se tak rozhodl a to už jsou asi spíš mezi manažerem Lukáše a manažera Varu, pana Vaňka, jak se domluví nebo nedomluví se, jak to dopadlo, jak to dopadlo. A je těžký k tomu něco říkat, protože v té situaci v podstatě to může udělat každý, ale je to jeho právo, udělal to a asi to tak chtěl, takže tomu by se nedalo asi nějak jinak zabránit. Tak, když se podíváte na to hojitelstvo, máte zákonní práce, všude jsou zkušený lhůty. Díky naší perfektní těch smlouvám 1, 2, 3 roky, lidi nemají prostě jistotu zaměstnání. Můžou je hodit kdykoliv. Tady si myslím jedna, že dlouhodobý smlouvy 5 let je strašně dlouho, protože lidi ztrácí motivaci, nemají se o co být, jo? A prostě si myslím, že to mají jistý. A takovýhle částky, jaký jsou řekl někdy nadnesený. Vemte si NHL 2 roky zpátky. Já to nevím, jak se jmenuje, ale to ruským útočníkovi, že udělají smlouvu na X let. Všichni se postavili proti tomu. Proč se dělají takové smlouvy taky dlouhodobý, když víme, že to není efektivní a víme jedno, a prostě to se říká, jak se to říkáme s lidma, byla tady Košíková. Měli jsme titul a teď prostě, že jo, všichni byli king. A všichni tyhle hráči se otáhli od těch hvězd, kteří dostali 5letý smlouvy, milionový, a oni řekli potom, tak jak to teda ohrajou oni, my tady nemusíme vlastně být, že my jsme tady jako tady panáčkové kolem, jo. Tak jako to je můj osobní názor. Já na to odpovím. Ona ta mince má vždycky 2 strany. Tenkrát, když jsme podepisovali 5letý smlouvy Menzátora, Skouravýho a Konstáta, tak samozřejmě se taky říkalo, je to nadlouho. Díky tomu, ale že jsme je udrželi, že jsme udělali 5letý smlouvy, tak tenhle ten klub získal, nejen díky tomu, ale získal stříbro, získal titul mistrů republiky. Ty hráči na to měli obrovský podíl. A kdybychom jim tenkrát ty smlouvy nedali, tak nám utekli. Měli nabídky lukrativní a jejich podmínkou bylo, že chtějí dlouhodobé smlouvy, dlouhodobou jistotu, že jinak odejdou. Proto jsme s tím souhlasili a co se týká Petra Konstáta, tak tam musím říct, že se to jednoznačně vyplatilo. Byl to krok správným směrem. Menca Skouravý půlku smlouvy výborně, druhou půlku už bohužel ne, ale takový je život. A co se týká Lukáše Pecha 5letý smlouvy, bylo to jeho výslovné přání, že chce mít takovou smlouvu, že chce mít za takové peníze. Já jsem tady o tom mluvil. Dalo mi velkou práci přesvědčit majitele, aby jsme do toho šli. Pokud bychom to neudělali, tak už loni nehrál za Karlovy Vary a odešel jinam, protože měl za stejné peníze a na stejně dlouhou dobu nabídku z jiných klubů. Takže proto byly ty 5letý smlouvy.
Momentálně, když se podíváte do nového kádru, tak nic takového tam není. Nový manažer se snaží dělat smlouvy na rok plus opce, nebo maximálně na 2 roky. Je to taky samozřejmě díky tomu, že hráčský trh, protože se do extraligy zapojují mladí hráči, je najednou přesycen. Na jiný extrém, hostování. Teďka přichází hráči hře na hostování. Není to tak, že hráč, který je na hostování, že to srdíčko pro ten klub nebije tolik, jako když je pod smlouvou. Jestli není zase riziko, kdyby klub se dostal do problému, ať playoutových nebo barážových, že ten hráč, který je pouze na hostování, se to nějakým způsobem odehraje, skončí a jde dál po další štaci. A chtěl bych se zeptat s tímto kádrem, jaké jsou sportovní cíle pro příští sezónu. Děkuji. Odpovím, co se týče toho hostování, tak samozřejmě jsme tady zmiňovali už před nějakou dobou, že náš cíl je co nejvíc ušetřit peníze, aby jsme přežili a zároveň, aby jsme hráli nějaké slušné hokej, aby jsme v té tabulce zkusili hrát co nejvíc. Hostování volíme z toho důvodu, protože u nás existují tabulkové hodnoty v České extralize a hráč, byť je průměrný, tak má hodnotu, já nevím, mezi třeba 23 rokama a 32, všechno je to přes milion. Jo? Ty částky jsou 1 300 000 a půl. Takže my v současné situaci jsme se rozhodli, že ty hráče využijeme toho přetlaku hráčů a budeme nabírat hráče na hostování. Je to i, jak jsem říkal, z hlediska úsporných a nemyslím si, že ti hráči, kteří tady budou, a my je bereme na to hostování a nabízíme jim smlouvy s těma obcema, že by se nebyli zavali tak, jak ty hráči, který kupujeme na přestup. Když koupíme hráče na přestup za 1,5 milionu, nabídeme mu dlouhodobější smlouvu, ten hráč to nesplní nebo nezapadne povahově nebo hokejově do toho mužstva, nebo může se zranit nebo cokoliv, tak prostě těžko se ho zbavujeme, protože ty kluby sami nemají peníze na to, aby zase si ty tabulkové hodnoty kupovali. Stačí to takhle? Ti hráči, ale kteří jsou na hostování, tak mají smlouvu třeba na rok plus rok opci. Jo? To znamená, že klub může v případě, že s nimi bude spokojen, uplatnit opci a pak zase nastává to jednání s tím mateřským klubem, jestli nám bude zase na hostování, anebo jestli ho budeme muset koupit na přestup. 2 hráči přichází na přestup a to je Hruška z Vítkovic, který ho budeme muset zaplatit v plné tabulkové hodnotě, a Byčánek, který také, ale u Byčánka je ta tabulková hodnota 300 000 korun, protože hráči nad 34 let už tam nemají ty jednotlivé bonusy za reprezentaci, kanadský body a tak dále, ale ty mají jednotnou tabulkovou cenu 300 000 korun za přestup. Takže Byčánek přichází na přestup a Hruška z Vítkovic přichází na přestup. Ostatní hráči jdou na hostování. Chceme hrát co nejvíc, ale je to otázka. Ten řez toho mužstvu je obrovský. My jsme vsadili na, aby ty hráči charakterově a hokejově si sedli a některý zkusíme oživit, některý věříme, že se prosadí, když dostanou teďka ten prostor. Máme tady domácí kluky, kteří díky tomu pravidlu 5 hráčů, 20 let, dostanou daleko větší prostor, jsou tady talentovaní hráči, tak věříme, že to podaří tady ten mix tak, aby si sedl, že tomu z toho budou dávat kvalitní výkon, a že v té tabulce nebudeme halu dělat a sponzorům a sponzorům. Větší šanci v bráně Tomáše Zavorkovi než Lukáše Mezatorovi, když je zkušenější a lepší v bráně.
Slyšíme se? Já jsem přišel vlastně začátkem listopadu, mužstvo taky pocit bylo na předposledním místě a Lukášovi se vlastně ten začátek sezóny nevydařil. Proto jsme to mužstvo chtěli restartovat tím způsobem, že do brány přijde Závorka, který samozřejmě je mladší než Lukáš a to mužstvo si trošku začne více věřit a samozřejmě Závorka chyt šanci za Pačesy a odchytal vlastně, mám taky pocit, 30 velice kvalitních utkání a dělali jsme díky němu body. Samozřejmě s Lukášem jsme o tom mluvili, on to samozřejmě pochopil, že tu sezonu neměl, ten začátek neměl dobrý nebo tak, jak si představoval, ale říkám, to je hokej, to je sport a tomu se vždycky budeme vracet každou sezónu i příští sezónu a tak dále. Takže to asi jaká odpověď na tuhle otázku. Čas Kouraví samozřejmě, až skončí kariéru, a já si pořád myslím, že ten Čas Kouraví ještě 3-4 roky vrcholový hokej hrát bude, tu nabídku určitě dostane. Je to kluk, který má velmi kladný vztah k dětem, myslím si, že začne u mládeže jako trenér a že ho to bude hrozně bavit. Stejnou nabídku dostal Honza Košťál. Honza Košťál je zase typ člověka, který by pasoval do typu spíš maséra nebo vedoucího mužstva. Všichni tyhle hráči, Roman Prošek, který ještě dostal 2 roky na smlouvu, všem jsme nabídli, až skončí kariéru, možnost spolupracovat s klubem a samozřejmě tu nabídku všichni dostanou. To je samozřejmě, jsou to naši hráči a v podstatě je to první generace, která jakoby dožívá, protože Richard je tady svědkem toho, že samozřejmě ta Sparta a tyhle kluby, který dlouhodobě hrajou extraligu, mají tyhle hráčů obrovský spousty a ty hráči tam končí a trénujou a přenášejí ty svoje zkušenosti. To samozřejmě je jeden z problémů, který v Karlových Varech chybí. A my musíme s prominutím počkat, až ti hráči dožijou. A samozřejmě ty zkušenosti, které nabyly v extralize a vůbec v té své sportovní kariéře, budeme chtít, aby jsme je využili. Byl by naprostý nesmysl to nevyužít. A Čas Kouraví bude ten první, který mu to nabídne. Co se týká jeho angažmá v Karlových Varech, tam si myslím, že to možné nebude. Ten tým se složil jinak, bude hrát jiný styl hokeje, Čas Kouraví do toho nezapadá a já osobně, a dneska jsem s ním seděl znova, si myslím, že i on, stejně jako Lukáš Menzátor, potřebuje změnu. On to ví taky a myslím si, že jsme se na tom shodli. Je tu dlouho, je unavený z Karlových Varů, odvedl tu hodně práce, ale pro toho hráče, a věřte mi to, je nový impuls to nejlepší, co může dostat. On potřebuje začít bojovat někde u místo, v jiném kolektivu, v jiném manšaftu a já pevně věřím, že on ještě 3 roky někde odvede velmi dobrou práci. Nabídky začíná pomalu jít, vím, že říkal, že jednal s Litvínovem, že jednal s Budějovicema, že jedná s Kladnem, že tam něco i do zahraničí. Já si myslím, že otázka času, kdy se Venca někde domluví. Já doplním, Venca si dal i žádost o přihlášku na licenci B trenérskou, ale letos zatím nebyl klubem vybrán, protože tam bylo letos 5 zájemců z naší strany. Svaz nám povolil, myslím 2, ale to by nám řekl pan Píše, který tady není dneska. Ale takže se ta jeho žádost o trénování oddálila jenom z toho důvodu, protože ještě přeci jenom, když bude hrát, jakože věříme, že hrát ještě bude, takže zatím to přecházení na ten trenérský post třeba i té mládeže se na tím trošku odložilo, ale Venca má zájem trénovat, jak říkám, má chuť a chce si udělat licenci B, potom se uvidí, co dál. Tak Venca chodil pomáhat už přípravce a těm nejmenším kategoriím. Roman Prošek taky a myslím, že Honza Košťál taky a odváděli tam parádní práci. Na tom Vencovi vidět, že o to vysloveně baví. Mediální tlak hravě způsobí,
že z těch, co zvěrstva stále páchaj, udělají lidi. Úsudek se ztrácí a vrhá šedej stín, až pravda vykrvácí, bude pozdě, už to vím. Ten, co toužil válku s ropou probudit, nechal vlastní lid tak sprostě v troskách zahubit. A tahle divá monstra pak dokonala zášť. Ten, kdo ruce krvavý měl, nosí čistý plášť. Jména k čemu jsou, snad jenom na hruby. Obrátí se z toho všeho země na ruby. Zase budou lhát, řídit tenhle svět. Mediální klám, kam může zpět. Zase budou lhát, všichni poddaní. Udiveni jsou, dotahá nitkami. A zase budou lhát a řídit tenhle svět. Mediální klám, kam může zpět. A zase budou lhát a všichni poddaní.